Od pondělí 28. února byl v Hradci Králové obnoven pravidelný týdenní svoz bioodpadu. Svozové dny se nemění, občané tedy mohou připravovat své nádoby ke svozu každý týden, a to ve stejný den, jako byli zvyklí v loňském roce. Nádoby musí být označeny svozovou známkou, s tím, že již vydané svozové známky platí i nadále. Od března rovněž je v plném provozu otevřena i kompostárna v areálu letiště. Občané zde mohou zdarma odkládat svoje rostlinné odpady z údržby zeleně, případně i rostlinné odpady z kuchyní, ze stravování. Do nádob pro ukládání bioodpadu nepatří rostlinné odpady v jakýchkoliv obalech, a to včetně tzv. Biologicky rozložitelných obalů. Vzhledem k době zrání kompostu, což je v našich podmínkách maximálně 3 měsíce, se naprostá většina těchto obalů nerozloží a svou přítomností pak negativně ovlivňují kvalitu výsledného produktu. Ty hnědé nádoby pro ukládání rostlinného bioodpadu jsou k dispozici samozřejmě obyvatelům rodinných domů, ale jsou k dispozici také obyvatelům bytových domů. To znamená, pokud má nějaké společenství vlastníků bytových jednotek například zájem tu hnědou nádobu využívat, mohou si o ní zažádat na hradeckých službách. Svozové dny jednotlivých druhů odpadů lze zjistit na webových stránkách hradeckých služeb po zadání ulice v sekci Harmonogram svozu.